Ahoj, já jsem Dominika Doskočilová a chtěla bych vám přiblížit různý psy a psí plemena, protože hodně lidí mi píše na moji facebookovou stránku, že nevědí, jaký plemeno si mají pořídit. Já jsem se rozhodla, že vám budu točit videa, ve kterých vám budu říkat vklady a zápory jednotlivých plemen a celkově skupin psů. Jako máme 9 skupin psů. Dělí se to na ovčáčtí psy, honiči, společenští, chrti a takhle. A my jako první skupinu tak jsou evidovaní ovčáčtí psy. Takže já vám takové něco řeknu. Ovčáčtí psy jsou jednou z nejstarších skupin a proto jsou také nejvíc vyhraněný plemena psů. Vlastně jsou to psy, který potřebují dostatek pohybu, jsou aktivní, chvíli nevydrží ležet, nejsou to takový ty gaučáci. Patří tam nejrůznější plemena, od německého ovčáka přes chotskýho psa, který je jako jedno z mála plemen u nás v Česku vytvořený, nebo který se vymyslel u nás v Česku. Pokračuje to přes belgický ovčáky, šiperku, malinoise, beokerona, border collie až po starostého vlčáka. Vlastně je to, opravdu jsou to psy hodně aktivní, takže když si je pořídí nějaký starý člověk, tak to bych nedoporučovala. Spíš je to jsou dobrý i do rodin s dětma, ale spíš podrostlejším dětem, protože malí děti jsou na ně přece jenom takový moc divoký a hluční. Takže sportovně založený lidi, rodiny s podrostlejšíma dětma, tak na 10 let. A jinak mají velkou tendenci nahánět, třeba když budete po lese, tak uvidějí zvěř, tak se za ní vrhnou, protože ji budou chtít štvát, nebo ji prostě zahnat na nějaký místo určitý. Takže určitě chodit na cvičák, jinak jsou to psy všechno, který se pohybují od kolen vejš. Takže nejsou žádný malinký pejsci ruky. Nejmenší z těch ovčáků si myslím, že je buď šiperka, anebo šeltie. Jinak taky záleží na daném plemeni. Když třeba si vezmete, já nevím, pikardského ovčáka, který zrovna moc malý děti nemusí. Potom si vezmete australského ovčáka nebo šeltie, který ty děti opravdu milují. Takže záleží na každém plemenu. Máme tady nejrůznější psy. Já vám teď přečtu ty rasy, které máme v ovčáckých psech. Máme tam německého ovčáka, šejlanského, východoevropského, chotského psa, který je teda vyšlechtěný v České republice, bílého švýcarského, belgický ovčáky, grandiendy, turveněny, malinoise, lakenoise, šiperky, holandský ovčáky, pikardský ovčáky, beokerony. Máme tu briardy, skotský dlouhosrstý ovčáky, neboli kolie, kolie krátkosrstou, border collie, shelty, anglického ovčáka, australskou képi, australského ovčáka, mudy, jako méně známý chorvatský ovčák a Sarlosův vlčák a československý vlčák. Potom tady máme tibetského teriéra. Je zajímavý, že někdo uvádí Lhasa Apso, tak to uvádí jako společenského psa a někdo to uvádí jako honáckýho. Je to podle jeho původu, že teď je spíš takový společný, ale jeho původ vlastně že zaháněl ovce nebo slepice scháněl, že je opravdu malého vzrůstu, takže dobrý, že ten může být i v bytě.
je to spíš podobné jakoby gaučákům. Dál tu máme holandského ovčáckého pudla, to je zase ovčák skřížený s pudlem, polského nížinního, pyrenejského ovčáky, Puliho, staroanglický ovčák, Berdet Collie, Pumiho a portugalského ovčáka. Je opravdu nabídka je tady široká z těch ovčáků. Jak nevím, co bych vám k těm ovčákům ještě řekla. Tak vám tady o nich něco přečtu. Ty musím najít nejdřív. Čekejte. No jinak. A ty pastavečtí psy, vlastně jak se jim taky říká. Stáda dobytka bývala původně malá, pokud zvířata zůstávala pohromadě nebo se pásla, se je chránili před vlky a zloději. Takže zase dobrý, že vám to pohlídá byt nebo dům. Jo, určitě nedoporučuju si je kupovat do bytu až na výjimky, jako je šeltie, Lhasa a pso a ještě jeden pes malinký tam byl, myslím, že Pumy, nejsem si jistá, ty jediný můžou být v bytě, jinak všechny prostě na zahradu do boudy, nebo je můžete mít i u sebe v domě, ale musí mít zahradu, abyste je mohli kam vypustit. Nevím, co bych vám tím řekla. Chránit lidská obydlí a hospodářství. Museli vycházet z přirozeného svého chování. Mezi řekami Eufratem a Tigridem v oblasti dnešního Iráku, kde se zlostuskali zemědělci, se úloha psů rozšířila z hlídání obydlí na ochranu stáv. Ovčáci zjistili, že pokud jsou psy již jako štěňata vychovávána spolu s ovcemi, kozami či dobytkem, starají se o ně, jako by to byly členové jejich vlastní smečky. Tito pastavečtí psy brzy začaly být nepostradatelní. Jsou to určitě věrní kamarádi, který by vás nesklamali, ale musíte zase vědět, jak na ně. Nebudou vás poslouchat na slovo jako třeba retrievři, ale bude prostě muset pevnou ruku a milý přístup. Žádný fyzický tresty, nebo když třeba štěně se snažíte naučit chodit ven, aby nečuralo doma, tak nestrkat mu čumák do louže, což platí do té ložičky, což platí u všech plemen na světě, bez výjimky. No jinak, nevím tak nějak, co bych vám řekla. Jsou to hrozně hezký psy, ale já osobně tady tu skupinu nepreferuju. Já mám spíš radši retrievery nebo ty společenský psy. No a jinak, teda, když si budete pořizovat ovčáka, tak nezapomeňte dlouhý procházky, nejméně 3/4 hodiny, aby se pes opravdu vyřádil, vyběhal a aspoň 3krát denně. Někdy i víc, když máte velkou zahradu, je to lepší, že nemusíte tolik na ty procházky. Když bydlíte někde v přírodě, tak je to úplně ideální, že vypustíte psa a jdete s ním projít po krásné přírodě. Že nehodí se moc do města. Když město, tak domek v klidní části se zahradou. No, jinak nevím, co bych vám tím ještě řekla. Když byste měli nějaký dotaz, tak pište pod video. A já vám když tak odpovím na e-mail nebo do komentářů. Tak se mějte hezky a doufám, že někdo našel zalíbení v těchto psech. Ahoj.